27. ročník halové soutěže Jablonecká hala je za námi. V sobotu 13. dubna se ho zúčastnilo přes 200 závodníků v kategorii muži 100 metrů překážek a přes 100 závodnic ve stejné kategorii. Poté následovaly štafety, v této kategorii odstartovalo 36 mužských a 15 ženských štafet. V mužské kategorii 100 metrů překážek se nejlépe umístil Jakub Pěkný s časem 15.60. Co zimní příprava? Letos to počasí moc nevypadalo, ven se ještě pořádně nevyběhlo. Počasí je jenom výmluva, prostě jak kdo chce trénovat, tak trénuje, ať je jak chce, takže já jsem trénoval prostě. V ženské kategorii to byla Petra Mivkovičová s časem 17.48. Štafetám královali muži z SDH Moldava s časem 56.75 a v ženské kategorii tým žen z SDH Chválenice B s časem 67.20. Soutěžení se v sobotu trochu protáhlo a soutěžilo se do pozdních odpoledních hodin. I přesto byla návštěvnost vysoká a závodníci si celý den užívali. Ti, co se nemohli účastnit osobně, mohli sledovat a komentovat závod na internetových stránkách www.firetv.cz. Neděle byla tradičně věnována závodníkům z řad hasičského záchranného sboru. Soutěžilo celkem 85 mužů v kategorii 100 metrů překážek a ve štafetách odstartovalo celkem 16 štafet. V kategorii 100 metrů překážek zvítězil Pavel Krpec s časem 15.68. Štafetám královali muži z HZS Moravskoslezského kraje Ostrava A s časem 56.88. Na závěr vám přinášíme pár zkrácených rozhovorů se závodníky. Celé rozhovory budete moci v průběhu několika dní sledovat na stránkách Fire TV, kde najdete i záznam přenosu a kompletní výsledky z Jablonecké haly. Neváhejte a odebírejte YouTube kanál Fire TV, díky čemuž budete automaticky dostávat informace o nových videích a přenosech. Já bych se chtěla zeptat, jak se cítíš dneska? No, necítím se moc dobře teda, protože nemáme natrénováno nic, ale přijeli jsme pro zkušenosti. Tak zkusit to. Jsou to první závody, předpokládám. Jo, dneska. Tenhle rok teda jo. Jaká byla zimní příprava? Letos to počasí moc nevycházelo, ven se ještě pořád nevyběhlo. Tak v tělocvičně jsme trochu něco trénovali, spíš jenom tu fyzičku a tak, ale venku to jsme vůbec nestihli, je to strašně mokrý všechno. Já jsem se teda zrovna před chvilkou dozvěděla, že jsi dorostenecká mistryně republiky. Tak jaký bude dneska výkon? No, moc bych to tady nerozhlášovala radši. Jako necítím se nějak ani moc zatím dobře, takže nic moc asi. Vy jste každoroční účastníci ze Slovenska, jak to se máte daleko? No, nějakých 700-600 kilometrů. To ale nejezdíte dneska ráno, že ne? Ne, včera jsme přišli večer. Jaká byla noc dlouhá? No, noc byla vynikající. Postarali se o nás chlapci v Tanvalde. Tak to je super. Jak se dneska cítíš na výkon? Výkon bude taky dobrý, myslím si, na své možnosti. Jak se letos přes zimu trénoval na Slovensku? Tady u nás v Čechách nebylo počasí nic moc? Máme tartanovou dráhu jednu, kterou jsme si odpratali, keď nás nežilo. Myslím si, že natrénované je dobré. Super, my jsme slyšeli, že na Slovensku se rozjíždí nějaká nová stovková liga, či co? No, konečně po nějakých 15-16 rokov odmlky na Slovensku dobrovolníci se zobrali a budou stovkováni. Bude stovkování i na Slovensku. A vypadá to na velkou účast, jak je to tam vlastně s tím stovkováním a s požárním sportem vůbec? Požární šport je na útlme, ale myslím si, že se to rozběhne a sám jsem v očekávání, že co tam bude, ako tam bude vyzerať. Nemá čas, právě se rozběhával, ale se přesto zeptám, jak se dneska cítíš na výkon? No, necítím se zrovna ideálně, protože jsem byla trochu teďkom nachcípaná, nemocná, takže ještě nemůžu pořádně moc dýchat, takže bych potřeba ještě tak jedny plíce náhradní. Jedně ven, tam je ještě dneska dost sněhu. No, venku by to možná bylo příjemnější, protože ten vzduch tady taky není úplně zrovna nejčerstvější. To rozhodně. A natrénováno máš? No, přiznám se, nemám. Tak asi jako 90% nebo 80%. Procent lidí, zima byla letos dlouhá, takže moc to asi nepustilo ven na překážky. Takže pokud někdo natrénuje celou zimu v tunelu, tak asi jsou na tom všichni podobně. Kuba říkal, že počasí je jenom výmluva, že když někdo trénovat chce, tak určitě půjde. No bude, samozřejmě na rozdělovače to se dalo, to jsem byla třeba, ale jinak jako na ty překážky, nevím, no, zvlášť holky si třeba moc netroufají, ještě když je trochu zima, nebo ještě ten sníh trochu je, tak si myslím, že holky si moc na to netroufnou. Jaká je atmosféra, jak je natrénováno? Dobrý, no. Já nám toho dneska asi moc neřekne. Jaká byla noc? Noc byla velice romantická, protože jsem spal s Kajou Rilem, který má trošičku ucpaný nosík, tak mi tam jsem tam chrupnul. A Liborem Rozovským, který má nosík, obrovský nosík, takže ten tam taky chrupnul.
tak jsem se převaloval, takže jsem se moc nevyspal. No a co výkony? Já jsem teda nepostřehl, jestli už si běžel nebo ne. Já jsem se spíš tak loudal dneska. Tak to chápu, že jsem to teda nepostřehl. No já jsem vůbec jakoby, to nebylo, nestálo ani za řeč. To nestálo vůbec. Jak se ti dneska běhalo? No bývalo to lepší. Ale jsem spokojen. 17:51. Na starýho dětka to stačí. Co říkáš konkurenci? Ty už musí, k té konkurenci musíš říct hodně, že jo? Já nemám konkurenci, na 40 let tady nikdo není. A to jako fakt? Akorát Vyloštěnčík a tomu se to dneska nedařilo. Jako já už se jenom raduju těma závodama, protože já už jsem si své odběhal a chodím se už sem jenom bavit. Tak Andrejko, jak se ti dneska běhalo? Tak jako vzhledem tomu, jaká byla zima a ta příprava nebyla zase tak velká, takže si myslím, že to bylo docela dobrý. Vzhledem k vašim výkonům vás se do té první třicítky dostal docela dost, protože Kuba pěkně nám dneska tady prozradil, že ti, co běhat nechtěli přes zimu kvůli počasí, tak ti neběhali, a ti, co chtěli, tak natrénovali. Vy jste asi hodně trénovali. My jsme trénovali, když bylo tak na tou nulou, kolem těch 2-5 stupňů, tak to šlo. Venku. Venku. Tak jsme byli v hale, ale jak tam překážky nejsou, nedá se tam běhat zas až tak, takže... Co říkáš konkurenci tady v Jablonci? Ono se to za těch pár let, co ty už běháš, docela dost obměnilo, že jo? Musím říct, že poznávám stále a stále nové tváře. A těch starších tady už moc není, no, pravda. A vy jste tady nocovali, nebo jste přijeli až dneska? Přijeli jsme, část nás přijela včera večer a některý, co měli rodinné záležitosti, tak přijeli dneska ráno. Co je lepší podle tebe? Přespat. Protože jinak bychom museli vyjíždět tak v 5 ráno, ve 4 ráno z Plzně, a to si myslím, že není dobrý. Jak se připravujete na postupovky? Vy máte údajně novou posilu. Tak, získali jsme loni tady v Jablonci novou posilu, Barču Šubertu, takže si myslím, že to bude zajímavá sezóna. Že to bude asi mazec, chválenice. Mazec, ale vím, že Ostrava taky posílila, takže to bude takový boj zase. Západ proti východu. Tak to bude zajímavý, tak přejeme hodně štěstí každopádně. Díky. Ahoj.